Kde jsi? V náručí tmavých hvozdů příleží peklo. Divoké skalisko s hlubokými jeskyněmi a kolem hustolistá zeleň, která zakrývá modravé nebe. Roste tu jenom svízel, bodláčí a jedovatá beladona. Samá rostlinná havěť, co si tu pěstují čerti, aby mohli rozsévat zlobu mezi lidmi. Lidé z království se peklu vyhýbají. Jen tu a tam se najde odvážlivec, co si v lese pozbírá křemenáče a natrhá maliny. Jedeš od toho džbánu? Člověk si jenom odskočí ke studánce a už mu tu někdo zobe maliny. Myslel jsem, že spadly z nebe a ona je zatím nazbírala lesní víla. Necháš toho? Nebo tě přes ty prsty klepnu? Měla si přijít až večer. Víly se přece prohánějí při měsíčku. Nejsem víla. Kdybys nebyla tak nabroušená a kapku se usmála, kdo ví? Akorát na takového nenechavce. A co já se tu vlastně s tebou bavím? Někdo sem jede, ještě nás uvidí. Hej! No, ty! Nevíš, co se sluší, když kolem tebe jede princezna? Skládám nejúctivější poklonu. Co to schováváš pod zástěrou? Jenom džubánek milosti. Letos jsem ještě maliny neochutnala. Jestli vám smím nabídnout? Ano, smíš. A propo, kde jsi je nazbírala? Kousek odtud, na pasece. Ale to je přece náš královský les. Asi jsem zabloudila. Vím, že se tam nesmí. A jestli pak taky víš, jak se zlodějíčkům odměňuje náš pan Purkrabí? Ne. Nechá je položit na lavici a vyplatí jim 25 lískovkou. Prosím za odpuštění milosti. Tak to sem dej. A uhni, huso! Přetáhla mě bičem. Až mi naskočilo na ruce, jeli to. Nebreč, Mariánko. Je, ty mě znáš? To se ví, Mariánka z hospody u Třísoutků. Před 5 lety si byla kapánek menší, za to teď si o moc hezčí. Mně se taky zdá, že jsem tě už někdy viděla. Hele, zase nějaké panstvo. Radši zmizíme, Mariánko. U té pačesaté borovice nebyla. Ztratila se. Jako vždycky. Nejspíš se prohání někde po skalách pekla a střílí po veverkách. A jaká vlastně je vojáku? Princezna. Valentinka. Jo, to je zlatíčko. Ale je na mou duši krásná. Jestli chceš u nás vydržet, koukej se držet zpátky. Co ten Puget? Natrhal jsem pro princeznu v kytici lesních kosatců. Cukrovat s její milostí se už vůbec nedoporučuje. Koukni! Co je? Princezna se mil. Támhle, ve skalách. Rychle za ní. Vaše kobylka má strach milosti. Možná se tu někde potuluje medvěd nebo rys. Zabloudila jsi do neblahých končin, kde kdo se tomuhle lesu vyhnal obloukem. Myslím, že bychom se měli z čerstva otočit a vzít okalupem do zámku. Myslet si můžete, co chcete. Ale teď mi pomozte z koně dolů. Ano, rád, princezno. A vy, Štolbo, připomeňte, jak se vlastně jmenujete? Mojmír, tedy Zdrnovic. Aha. Abych si napříště vybrala jinou stráž. Když princeznu provázejí 2 strašpytlové, je to ostuda pro celý královský dvůr. Ale křivdíte nám, princeznu. Ochráníme vás před každým nebezpečím. Přál bych si, abych vám mohl ukázat, že mám pořádně nabroušený meč. Vážně? Podle té kytky bych řekla, že se líp umíte ohánět srpem. Nebo jste to roští natrhal? Natrhal? Pro mou kobylku. Ale ta má radši cukr. Či je to dárek pro mne?
proč neodpovídáte, pane Zdrzounovic? Ano. Ovšem já dávám přednost růžím. Ale ty v lese nerostou. Ale ano, rostou. Račte se podívat za ten živý plot. Před tamhletou chatrčí zrovna jedna vyrostla. A nádherná. Mně se to tu nelíbí. Věřte starému vojákovi, ve vzduchu tu visí nějaká nekalota. Jen dál, to jsou k nám hosti, pěkně vítám. Co pak tu lidičkové hledáte? V její milosti se zalíbila tady ta růže. Učtivě se pokloň, babko, stojí před tebou sama princezna. Snad ne ta hrdopíška, co se od rána do soumraku vsteká jako krocan. Ticho, babi. No to mám radost, takovou jsem neměla od doby, co jsem lítala po lese na netopíru. A to už bude skoro 100 let. Hej, vy dva, připomeňte mi večer, abych sem poslala stráž. Odvede tu drzou osobu do hladomorny. A tam bude sedět, dokud nezežloutne strachy. A vydá princesničku, ta se mi líbí, jako kdyby chodila ke všem čertům do školy. Kdybyste kratší držela pusu, stará. No tak, jak dlouho mám čekat na tu růži? Hned vám ji utrhnu, princezno. Pomalu, mládenče, pomalu. 100 lístka z mé zahrady nikdy neuvadne a voní jako 7 záhonků. A taková vzácnost, to dá rozum, nevyroste pro kdejakého kazbundíka. Růži si smí utrhnout jenom její milost, princezna Valentínka. Psa, já se nikoho o dovolení prosit nemusím. Princezno, netrhejtej. Ta ježí baba se culí jako tucet bazilišku. Voní nádherně, ale tak silně, že se mi hlava svírá. A najednou se přihnala burácivá vichřice, silná jako 1000 medvědů. S princeznou, starým vojákem a štolbou Mojmírem se zatočil svět. Když se vzpamatovali, byli na královském zámku. Juj, tam nastalo pozdvižení. Princezna od chvíle, kdy si přivonila k růži, nepromluvila ani slůvko. Marně jí pan král prosil a hladil, marně mediku smíchal lektvary, marně jí dvorní dáma Floriana snášela lahůdky. Valentínka ani nezašpitla. Ty rohlíky. Vybírejte vypečenější, pane mistr. Mám přidat taky povidlové koláče. To tak. Minule jsem si na vašem koláči div nevylomila zub. A to mi zas nepovídejte, paní hostinská. Dodávám pečivo i na královský zámek. Jo, na zámku. Tam teď mají jiné starosti. Prý jim někdo uhranul princku. Takovou vyřidilku měla. A nyníčko mlčí jako kapr, lín a mřenka dohromady. Tak, tak. Její jasnost je učiněný oukropek. Všichni prý jsou z toho celý usoužení. Usoužení, ale děta. Jsou rádi, že je nikdo nesekýruje. Tak to pr. Jako bych nic neslyšel, paní hostinská. Jako bych nic neslyšel. No jo, no. Můžete mi ještě 5 rohlíků přidat, pane Vincku? Povídá se, že se sjedou vojáci a budou hledat po lesích nějakou ježibabu, co princeznu začarovala. To abych zadělal 2x tolik těsta a tancoval kolem pece celou noc. Máte mít tovaryše? Jo, cizí v domě. Znáte to. Otočíš se na podpatku a v tu ránu chlapisko strká koláč do kapsy. Nevídáno. O kousek žvance. Jo, paninko, já nemám na rozhazování. To tedy ne. Pozdravte, koloděj, Vincku. Matěj, no ty jsi mi tu scházel, holomku. A hele, váš bratr se vrací ze světa. Vidíte, pane mistr, a vy jste ho už pohřbíval. Hned tu máte pomocníka. No tak se přestaňte tvářit jako kyselá okurka a honem mu uvažte zástěru. Zítra přijdu ochutnat vaše housky, mistře Matěj.
ty, co peče váš bratr, chutnají jako gumové podešve. No tohle... Má úcta. Má taky. Och, chule, protivná, že jí houba nebolí. Ach jo, tak co jsi mi přinesl ze světa, bratříčku? Akorát od potůčku hopsavého pozdravení nechá se ptát, Vinsku, jestli pořád tolik lakotíš a škardíš se jako stará košatina. Hele, na špičkování na to tě užije. A já, abych se tu dřel a pek lidem chleba od večera do rána a od rána do večera. Kdybys mne nebyl z pekarství vyštípal, mohli jsme ho péct spolu. No nic ve zlém, Vinsku, proto jsem se vrátil, abych ti pomáhal. Moc se mi potom našem voňavém řemesle stejskalo. Kolikrát jsem usínal pod širým nebem a zhora se na mne culil kmínový rohlík. Takový zlatý, vypečený srpeček. Ale to už je pryč. Zkrátka rád bych se usadil. Tady. No, kde jinde? Náš táta si vždycky přál, abychom hospodařili spolu. Vzpomeň si, jenže s tebou nebylo k vydržení. Tak to, Matěji, nepůjde. Na všechno stačím sám. Časy jsou zlé, kde kdo šidí a ty jsi od jak živa hospodařil jako vítr s moukou. A taky, když si nenechal 5 let o sobě vědět, královské úřady přepsali pekarství na mě. Vydaje, darebáky. Král je král a co řekne, to platí. Ale když zkuhráš, když se ti po řemesle stejská, půjčím ti na dnešní noc vál. Pro jednou si můžeš místo mne zapekařit. No dobrá, dej sem zástěru. Ale pozor, do těsta na mazance dávej hodně kvasnic. Jo, pak 2x tolik. A preclíky jsou teď v módě takhle mrňavé. Rozinek a mandlí je v policii jen troška, tak s nimi šetři. Někde jsem slyšel, že prý šetrnost proměnila pekaře v lichváře. No nic, dám se do toho, Vinsku. Slyšíte to, pánové? Princezna nepromluví, jenom hraje a hraje. Jestli to takhle půjde dál, utrhne nám to srdce. A když ne srdce, tak uši určitě. Už jste našli tu ježibabu, pane hejtmane? Už jste našli tu ježibabu? Vojáku, štolbo. Dovolíme si vašemu veličenstvu ohlásit, že v království je plno babek, které princeznu nezačarovali. Zámecká posádka projela okolní lesy křížem krážem. Pod všechny smrčky nakoukli, každou jeskyni prolezli. No a? Neradi vaše veličenstvo zarmucujeme, ale jako by se ta lesní chalupa do země propadla. I s čarodějnicí. Vy byste nás teda dopálili. Pane hejtmane, je to na vás. Vemte si k ruce všechny stráže hledat znovu a pořádně. Jinak se co nejdřív strašlivě rozlobíme. No a teď jdeme za Valentinkou. Jistě. Ale vy ne, hejtmane. Věďte do lesa jenom my. Dušinko moje, no, co bys chtěla? Rozumí tomu někdo? Jako když se zlobí. Moc se zlobí. Zajisté, veličenstvo. Apetitus její milosti je dnes poněkud pokažen. Jež to můj medikament? Je chudí pelínkové, neboli hořké. Jinak jsem však s potěšením zaznamenal, že její jasnost spolikala eskulapů flektvar do poslední kapičky. Ještě dnes namíchám novou várku. Vaší obětavosti nebude třeba, doktore. Nešla jsem plnou lahvičku pod spinetem. Myslím, že by se léčba neměla přehánět. Nemám pravdu, princezno? Slyšíte? Slyšíte? Její jasnost mi přitakává. Dnes ráno
se mi princezna se vším svěřila. Dovolte, veličenstvo, abych vám pověděla o jejím tajném přání. Co princezna mluví? A jak to, že neznámy? Nemluví. Ale její důvěrné přítelkyni stačí pohled a uhodne všechno. Musíme princezně vybrat ženicha. Valentinka se nikdy nezmínila, že by chtěla ženicha. Už dávno bychom jí nějakého obstarali. V tak delikátních záležitostech se princezny svěřují výhradně svým dvorním dámám. Nechte to na mě, veličenstvo. Nejdřív uspořádáme bál. Už se zase zlobí. Floriano, nevíte, proč se zlobí? Ale naopak je nadšená, veličenstvo. Ohledně oděvu mi už dala pokyny. Přeje si nechat ušít šaty z jemně zeleného brokátu. Divné. Maně si vzpomínám, jak princezna kdysi podotkla, že v zeleném vypadá jako Leucojum vernum, neboli bledule. Dále jsem já a její milost sestavili seznam kavalírů, kteří budou poctěni pozváním. Na prvním místě, představte si, stojí pan Vendelín z Pelerínu. A hele, někdo si přivstal. Co pak by si spřála, bábinko? Co bych asi tak mohla chtít v pekařství, něco sladoučkého do pusy. A tak to bude nejspíš cukrovaná kobliha. No. A krejcárek máš? Nemám, ale můžu ti dát trochu sušeného laskavce. Uvaříš si čaj a bude ti dobře na světě. Tak to beru. Tady je kobliha. To je dobrota. No to bych prosil. Po městě se říká, že pekař je morou za skrblík a zatím se usmívá jako červánek. No, protože je hezký, babičko. No, hlavně, že to vím. Tak zdravíčko, pane mistre. Nápodobně. A přijď zas, babičko. Nejradši bych tě praštil koštětem. A bratříček. Nežádej si mě, chlape zlodějská. Já div necedím krev, mouku po špetkách odměřuju a on si tu kdejaké babici rozdává pečivo. Tady máš svých 5 švestek a pakuj se odtud. No co na mě koukáš? Plav, ať už tě tu nevidím. A neslej na ten mazanec. No, za noční robotu si přece zasloužím odměnu. Pak si ho nech a táhni si s ním, odkud si přišel. Třeba ke všem čertům. No vidíš, to je nápad. Když k čertům, tak k čertům. Usmál se pod vousy a rázným krokem si to vyšlápl vzhůru tam, kde leží peklo. U pačesaté borovice zůstal stát. A hele, babička kořenářka, zdravičko. Fuj, to jsem se lekla. Chodíš tu jak zmůry duch, kde ses to najednou vzal, pekaři? Jdu ti naproti, abys v lese nezabloudila. Co hledáš? Bylinky, jenže oči už nešpatně slouží. Byl bys od té dobroty a kouknul se, jestli tamhle neroste vraní oko. Neroste, babičko, neroste. Kde jsi? Kam jsi se schovala? Stát! Neviděl jsi tu náhodou babu, chlape? Měla hnědou jubku? Jo. V ruce košík? Měla. No, tak takovou jsem tu neviděl. Na můj rozkaz. Jedeme dál. Podupali stromky, cháska jedna neřádná. Ty ses snad proměnila v žížalu. A co tě vede v žížalu? To už se pro takovou starou osobu nehodí. Pst, schovej se.
Královské stráže se vrací. Tady je ten chlap. Jak víš, že ta babka měla hnědou jubku, když jsi ji neviděl, ha? To povídej, povídej, nebo tě přetáhnu bičem. Pane hejtmane, medvědice. Joj, rychle pryč, ujedeme jí. Kde to jsem? Na kanapíčku, synku. V lesní chaloupce. A jsem naživu? Nebo mě ta medvědice schramstla? To nebyla medvědice, to jsem byla já, Matěji. Musela jsem se na chvilku kapánek přeonačit, aby mě neodtáhli na zámek. Teda já jsem z toho jelen. V životě jsem takhle povedenou bábrli nepotkal. To bych řekla. Však jsem taky čertová babička. A hrom do škopku. A čerti? No, jsou teď pryč. A službu by mi nedali? Určitě by nebyla horší než u vlastního bratra. Umím péct dobré mazance. Nabídnu jim. Koukni, tady jeden mám. Nechceš taky ochutnat, babičko? To se ví, že chci. No to, to je dobro. To je teda hlavanec. Dám ti za něj růžičku, chceš? No, to je vůně zrovna jakoby sedmiomamná. No, jo, a navrch je má růže kouzelná. Budeš koukat, co všechno dokáže. Až přijde pravý čas, vyměníš ji za plný pytel pekarského štěstí. No jo, budu ji opatrovat jako oko v hlavě. I neboj se oni, na čertovskou růži si žádný nedobrota dvakrát nesáhne. Dovolil jsem si vás navštívit, princezno. Prosím za odpuštění, že si troufám obtěžovat, ale mám strach o vaši kobylku. Ještě včera vyhazovala jako divá, nikdo se k ní neodvážil přistoupit. Dnes ale skrotla. Je smutná a odmítá jídlo. Stýská se jí. Tak mi napadlo, že bych vás mohl doprovodit na projížďku. Vidím, že se usmíváte. Půjdeme tedy? Nikam! Jste dovolený, pane Zdrnovic? Sotva se na chvilku vzdálím, vlezete si sem jako do konírny. Ale... Račte okamžitě opustit princezninu komnatu. No šupito, šupito, šupito. Její milost chce zůstat doma. Mýlíte se, slečno Floriánu. Princezna si přeje, abych osedlal koně. Viděla jste, že přikývla. Měl byste vědět, že princezna vyjadřuje svá přání pouze mými ústy. Nemůžete ji tu držet jako ve vězení. Venku je tak krásně. Ne. Princezna teď nemá čas. Musí si vyzkoušet nové šaty až po plese. Potom se možná sama přimluvím u jeho veličenstva, ano? Ano. Co se dá dělat? Dám kobylce kostku cukru. Za vás, princezno. A přidám i pohlazení. Hej, hospodo, co máte k obědu? Hrnek od medu a k tomu mletou lebedu. A heleme se, bratr mistra pekaře. Cože jste přišel k nám? Povídá se, že prý jste nejlepší kuchařka v království. Tak jdu vyzkoušet, jestli je to pravda. Což o to? Něco na zub se u nás vždycky najde. Tady máte klobásy a chleba a dejte si do nosu. Moc krát děkuju, paní hostinská. A na oplátku... A na oplátku mi můžete dát tu svoji růži. Voní jako rajská zahrada.
Udělám vám pomyšlení, paní mámo, ale tuhle kytku vám nedám. A takovýmu chlapišti růžičky nesluší. Nesahejte na ní, paní hostinská. Au, spaste duše, ty ta kytka pálí jako rozhavený uhlí. Hned si ten neřád seberte a šup s ním na smetiště. No, to zase ne, mě nepálí. Že je v tom nějaká čertovina? To se ví, že je. Tak, abyste věděl, Matěji, s čarodějníkem nezůstanu v jedné světnici ani minutu. Já vám to věřím, všechno vám věřím, paní Hostinská, ale co pro vás můžu udělat, to teda nevím. A proč myslíte, že sem pospíchám? Sotva dechu popadám. Půjdete se mnou a bratra si odvedete, Vincku. Ani nápad. Sám jsem rád, že jsem toho darebáka vystrnadil z krámku. A jak já k tomu přijdu, aby se mi váš Matěj roztahoval ve světnici a na stole trůnila pekelnická kytka? Jak já k tomu přijdu, co? Jen klid. Já, když se rozčílím, zakousnu se do pokroutky a vztek je fuč, jako když foukneš do peříčka. Nechcete? Ne. No, neubude. Jestli pak, paní Hostinská, znáte královského hejtmana, ne? Za to já ho znám. Každý ráno mu posílám ke kafičku makové koláče. Všechno mu povím a on už si s tím arcilotrem poradí. Teď mají na zámku na čarodějníky spadeno. A to ne. Od královských vojáků radši dál. Nechcete přeci jen ty pokroutky? Pro mě, za mě dejte mi jich tucet. Nerada bych někoho přivedla do smůly. Kdyby nebylo toho kouzelného neřádu, řekla bych, že je Matěj pořádný mužský. Už o tom nemudrujte, paní Hostinská. Nechte to na mě. Dobrou chuť. Au, co jste mi to prodal? Pekaři, ty pokroutky jsou snad od Vánoc. Děkuju, nechci. Zpátky zboží neberem. Povedení, bratříčci. Jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Jo, Vincek. Byl chlapisko proradné. Sotva za hostinskou zaklapli dveře, zavřel pekařství a pospíšil si na zámek. Dnes se ví, královský hejtman byl jedno ucho. Zamračil se, bez meškání zavelel osedlat koně a s doprovodem uháněl jako o závod k hospodě u tří soudků. Div přitom neporazil paní Hostinskou, která se teprve vracela s nákupem domů. Těsto se musí pořádně vybouchat, zatím rozpálíš pánev, Mariánko, a až se paní Hostinská vrátí, tak si u ní spravím reputaci. Jestli dřív nepopadne pometlo, na mě i na tebe. To neznáš, tetičku. Žádné strachy, koblihy od pekaře Matěje zaženou všechny chmury. Hej, hospodo, tak kde pak máte toho čarodějníka? Co? Ruku líbám, milost pane hejtmane. Tady žádný čarodějník není. Hleda, že by se nám usadil na komíně. Jo, a co je tohle? Obyčejná růže. A voní jako voňavkářský krám. Pozor, hejtmane, dejte ty ruce pryč. Pání, mordí je prašlme. Ten pekař měl pravdu. No jo, pekaři mají vždycky pravdu. Stráže, chytit, svázat, odvést na zámek. Zavřít taky na zámek. Do sklepa. Matěji, uteč! Neuteč, dřív se nabíhne na můj meč. Taková sodomie. Ale koukejte, všichni vypadnou z mý hospody. A kalupem. Mariánko, holka nešťastná, necháš toho. Co tě to popadlo? Házat po panu hejtmanovi vajíčka. Matěj, pojď honem, vezmem to oknem. Jo, já jsem za tebou. Jsou pryč. Oba. I s tou ďábelskou kytkou. Ale až toho čarodějníka chytnu, roztrhnu ho. Na dvě půlky. Jste na královském plese.
Vendelíne! Tak se netvařte jako hrnek od smůly a mějte se trochu k její jasnosti. Když já z ní mám strach, nejúctivější poklonu mi oplatila jen zmrzlým kukučem. Však vás neukousne! Měla jste mě nechat doma, sestřenko. Říkajte mi, sestřenko. A pamatujte si, nic nejste, nic nemáte, nic neumíte. Ne. Leda sedět na dvorku a počítat holuby. Ano, když oni tak krásně vrkají a plácají křidelky. Až se z vás stane král, budete mi 100krát denně na kolenou děkovat. A neseďte tu pořád jako buchta. Buchta? Buchta na talíři. A jděte požádat princeznu o tanec. Tak já tady jdu, Floriano. A nebojte se, její milost vašemu přání vyhoví. Jinak bych musela panu králi poradit, aby ji nepouštěl z komnaty. Všimlo si vaše veličenstvo, jak jim to sluší. Komu, Floriano? No, princezna. Může na panu z pelerínu oči nechat. Hned jsem věděla, že se jí bude líbit. Je ostýchavý, mírný a nemluvný právě tak, jako její jasnost. Ubohá holčička. Ale zdá se mi, že se na něho moc neusmívá. Princezna je dáma. A ta se na svého kavalíra neřechtá jako nějaká vesnická holka. Aha. A propo, ještě dnes večer bychom mohli slavnostně ohlásit zasnoubení. Prosím vás, zasnoubení? Jistě. Vaše dcera si na dnešním bále zvolila budoucího chotě. Já a její jasnost však máme obavy, že pan král nedá k sňatku svolení. A proč se nám to neřeklo hned? Už jsme někdy nesplnili, co jsme princezně na nose viděli. Valentinko, pojď, nudu. My máme velikánskou radost. Hned teď ohlásíme tvé zásnuby tady s pelerínem, když se ti tak líbí. Cože? Ty nechceš? No co? Co vrtíš hlavou? Ovšem, že její jasnost nechce. Zásnuby se přece vyhlašují vždycky až po valčíku. Aha. No tak počkáme na valčík. A zatím vyspovídáme našeho nastávajícího zetě. Počkejte na mne, pane Pelerine. Půjdeme se spolu projít, trochu si popovídáme. S nelibostí pozoruju, že je princezna značně rozčílená. Doporučil bych, aby si šla vzít medikament? To nepůjde, doktore. Vaše kapky jsem dnes ráno vylila na muškáty a z ničeho nic jim opadaly lístky. Ano? V tom případě budu muset vyhledat pana krále. Nejspíš se podíví, až se dozví, že ten pán z Nekňubova a nemá nic. Je vaším bratránkem. Mermamocí za něho chcete probrat princeznu? Možná proto, abyste tu mohla poroučit. No. Zbytečné rozčilování škodí zdraví. A vy se durdíte jako krocan. Krocan? No tak, napijme se na usmířenou. Ano? Ano. Na vaše zdraví, doktore. Nelekejte se, princezno, to jsem já, Štolba. Mojmír z Drnovic. Viděl jsem, jak jste se vytratila ze sálu a tak spěchám za vámi do stáje. Neplačte. Lidi si občas ubližují, já to znám. Tak už to na světě chodí. Nezlobte se na mě pro mou smělost, ale říkají o vás, že jste zlá. Ať si to říkají, já tomu nevěřím. Přemýšlel jsem o vás.
Laskavosti a úsměvům se musí člověk učit a vás učili jen poroučet. Ale no tak, neplačte. Mlčení není to nejhorší. Slova jsou jako včely. Někdy ti snesou plástev medu, jindy tě bodnou, když to nejmín čekáš. Lidé si přece mohou rozumět i bez nich. Vaše kobylka by se ráda proběhla. Směl bych vás pozvat na projížďku, princezno? No jo, než si dvorní dáma povšimla, že princezna není v plesovém sále, už byli mladí jezdci na pokosené louce a usedli na vonavou kopku. Ani netušili, že poblíž našli útočiště pekař Matěj s Mariánkou z hospody u Tří soudků. Poplašený pan král, kterého z toho rozbolelo srdce, nařídil prohledat všechny komnaty, půdu, sklepy i zahradu. Všichni hledali, pátrali, ale nikdo nezahlédl ani princeznin malíček. Co je to, doktore? Uklidňující medikament, veličenstvo. Nechceme medikament. Nechceme se uklidňovat, dokud se princezna nenajde. Já vím, kam jej jasna zmizela. Starý voják. No, tak povídej. Celý den mě brněla pravá noha. A jak mě brní pravá noha, tak bude v noci pršet. Nebo ze strany vouška. No dobře, a dozvíme se, kde je naše úmohá Valentinka. Vždy to říkám, pane králi. Je jasno zvokne a chytne k té němotě ještě rýmu, protože si vyjela s panem Mojmírem ven. Se štolbou? Quel malheur? Co, jaký malheur? Ale vždyť to je zrada. Veličenstvo, okamžitě za nimi pošlete stráž. Ať bez okolků zatknou toho ničemu, co unesl její jasnost. Povídá, že si jen vyjeli. Jak znám princeznu, nikdy by se nevydala na projížďku se štolbou v noci a před zásnubami. Budete-li váhat, pane, sotva už se svou královskou dcerou shledáte. Kdo ví, co má ten bídák za lubem? Vyhledejte našeho hejtmana. Jsem tu, veličenstvo. Omlouvám svou nepřítomnost, ale celý den jsem udatně bojoval za čest svého krále. Se slepicemi. Co? No máte žloutek na klopě. Některak, slečno Floriano, s čarodějníky. Roztahují se u nás stále víc. Budeme vás potřebovat, hejtmane. Tady Floriana vám všechno vysvětlí. Máte ještě ten medikament, doktore? Zajisté, veličenstvo. Přece jen se potřebujeme uklidnit. Či je to kůň? To je kobylka její jasnosti, princezny. Taky nikdo ty trumpeto neříká, že není. Posvěďte mi na ní. Jasnost nebude daleko. Stráže! Prohledat celou louku. Jak se v té kupce pěkně sedí. No jo, ale asi zmokneme, holka. V lese je opuštěná pastouška. Dovedu tě k ní, Matěji. Tam tě hledat nebudou. Ty jsi zkrátka moje dobrá víla. Jednou ti upeču tak velké srdce, jaký žádný pekař ještě neupek. Radši zahoď tu čarodějnou kytku, když mi chceš udělat něco pro radost. Co tě vede, Mariánko? Tu čertovskou růži jednou vyměním za pytel pekařského štěstí. Jak to seno krásně voní. Jednou vás zavedu na louku u Trnovic, princezno. Je schovaná mezi modřínovými lesy. Obloha je tam vysoká. Kvetou tam kosatce. A zvonky si povídají s větrem. Tam mlčet musíte. Jinak byste je neslyšela. Tady jsou! Stráže, našli nás! A mám tě! Au, puste mě!
Je pak. Uteč, Matěji. Máme je, pane hejtmane. Vidě. Vždyť to je ta holka, co se mi strefovala do kabátu. Vajíčky. O vedlení, to se ví. Čarodějnic růží. My dva jsme se už dneska viděli, co? No jo, holt máme na sebe štěstí. Já ti předvedu štěstí. Ano. To si nepřej vidět, jak já ti to štěstí předvedu. Hlásím, že jsem právě našel princeznu. Seděla v protější kupce s panem Mojmírem z Drnovic. Jasnosti, skládám nejúctivější poklonu z poručení vašeho královského pana otce. Vás mám přivést na zámek. A vás mám taky předvést, štolbo. Hlásím panu hejtmanovi, že na mě právě káplo. Dovolím si vaší jasnosti nabídnout rámě. Musíme si pospíšit, jinak zmoknem. Jestli si, Vendelíne, myslíte, že se sluší, aby se budoucí král schovával do holubníku, tak se velice mýlíte. Hledal jsem princeznu. Máte peří až za ušima. A že byste voněl, to se taky nedá říct. Ne. Fuj. Dobré jitro, Vespolek. Proč pak nás nikdo nevzbudil? Všechno jsme zaspali. To po mém medikamentu, veličenstvo. Tady máme princeznu, má beruško zlato. Nestalo se ti nic. Měli jsme o tebe starost, Valentinko. Jasnosti, umírala jsem úzkostí, aby se vám nic nepřihodilo. A pan z Pelerínu vás hledal v bouřce celou noc. Všechno napravíme, všechno dohoníme. Ale to víš, Maruško, že nejdřív příkladně potrestáme tady toho zlotržilce. No, pojďte blíž, pane Zdrnovic. Už jsem pro něho nechal otevřít hladomornu, veličenstvo. A co pak, dceruško, ty nechceš, abychom ho uvěznili? Ovšem, že nechce. Za únos královské dcery byli zločinci odjakživa lámáni kolem. Tak proč má být princezna ošizena? Což na Floriana má pravdu. Kdybych její jasnost princeznu nezachránil včas, kdo ví, kam by ten lotr zatáhl? To je lež. Lež jako věž. Kdo je tenhle chlap? Taky pěkný ptáček. A ta holka vedle něho jak by smet. Vidíte tu růži, veličenstvo? Pálí jako rozžavený uhlík, to ničema jí nosí pořád sebou. Princezno, prosím. Co to děláte, princezno? Nedotýkejte se jí, ublížíte si. Ten chlap je čarodějník. Není. Tatínku. A vy? Okamžitě je všechny pustíte, hejtmane. Jasnosti, neukvapujme se. Mlčte. Víte, ono mlčení není tak zlé. Člověk může víc přemýšlet o sobě i o ostatních. Je to pravda, nebo se mi to jenom zdá? Valentinka mluví. Ano, je to pravda. Vůně téhle růžičky mě uzdravila. Matěj, vracím ti ji. A ze srdce děkuju. A ty mu, tatínku, nezapomeň vyplatit odměnu. Já totiž strašně pospíchám. Jak pak to? A kam pak to? No, musím vidět jednu louku u Drnovic. Půjdete mi ji ukázat? Mojmíre? Nic na světě mi neudělá větší radost, princezno. A co bude s Vendelínem? Pošlete ho domů. A vám, Floriano, za všechnu starostlivost a péči věnuju své zelené plesové šaty. Vypadám v nich totiž jako bledule. Adie. Můj mír. Princezno. Tak nějak se nám z toho všeho zatočila hlava.
Pojď blíž, mládenče. Musíme tě odměnit. Ale to nespěchá, pane králi. Ne, to jsme řekli, to jsme řekli. No, obyčejně se dává půlka království. Ale ty bys o tolik nestál. Víš, že ne, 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 ne. Pan král hádá správně, nestál. Ale něco bys dostat měl. Jinak se na nás bude princezna zlobit. Já vám poradím, veličenstvo. Dejte mi pekařský krámek na náměstí. A umíš péct preclíky? Umím. No počkej, ale takové ty, co se rozplynou na jazyku a zůstane po nich nádherně křupavá kmínová chuť. Ještě křupavější a kmínovatější, pane králi. Tak ten krámek máš mít. A to je tvoje děvče? Mariánka? No, jak se to vezme? Budeš potřebovat dobrou hospodyni. Dáváme ti navrch milostivé dovolení, aby se s ní oženil. Ale když já nemám s ženěním žádné zkušenosti, tedy pravda znám jednoho, který... Co svět světem stojí, lidi se spolu žení. To jo. No tak nechtěj být moudřejší než ty ostatní. No prosím, jak pan král myslí? Tak na co čekáme? Večer, ať tu máme čerstvé preclíky. Snad si za to rozčilování taky něco zasloužíme. Dneska si ode mne nekoupil chleba ani vandrák. Neboj, když se ubere trochu lakoty vinsku a přidáš pětka smíchu, tak se lidi do krámu pohrnou. No jo, štěstí si vždycky vybere nějakýho ňoumu a nad našincem ohrne nos. A ty si dneska roztomilost sama. Co pak mi povíš ještě veselého, než odejdeš? No co, co? Vždyť jsem toho tolik neřekl. To, že se zdarmo šlapa stane přes noc pekarský principál, s tím se Matěji sotva pochlubíš. No jak jsi k tomu krámku přišel? Co jak? Vždyť ty sám si mi, bratříčku, ke všemu dopomohl. Já? Na to se rozumí. Ten mazanec, vzpomeň si, jak jsi mne s ním vyhnal a já jsem ho s čertovou babičkou vyměnil za kouzelnou růži. A pak už to všechno běželo jak bublavej potůček. Děláš si ze mne šprťoucháta. Proč? Můžeš to zkusit taky. No jo. A kudy si k té čarodějnici šel, Matěji? Kudy? Inu. Ke skále, co u ní roste pačesatá borovice. Pak nalevo, pořád rovnou za nosem, až jsem narazil na hustý smrkový les. Peklo. Tomu tam lidi říkají. No ne, čertová babička. A tak brzy po ránu, pěkně vítám. Přišla jsem si pro svou růžičku, Matěj. Ty už ji nebudeš potřebovat a darmo by zahálela. Máš pravdu, ať zas přinese užitek jinému. No, no. Vracím ti ji a na 100 000krát za všechno děkuju. Ale posaď se, postavím na kafe a koláče mám v troubě. Nechci svoje koláče. My teď máme pekaře. Vinska. Ale? Přinesl mazanec, zrovna když se čertovská cházka vracela z Lopoty. Měl vidět tu tlačenici, kde pak by jim stačil jeden kousek. A tak nejstarší Hromburák povídá, necháme si ho tu a bude nám péct sladkosti až na věky. No, a tak tam zůstal. Co za ten kvásek, mistře Matěji? Ale to nestojí za zlámanou grešli. Radši pustíte Vinska zpátky. Lakomec, co každému závidí, i nos mezi očima světu krásy nepřidá, milý Matěj. Tak ať si radši posedí v pekle, no já už půjdu. Nepočkáš na to kafičko? Nepočkám. A taky ti jde vzácná návštěva. Pozdrav, pámbu. Dejš to, dejš. Dobré ráno, Matěj. Mariánka, holka, přicházíš právě včas. Jestli pak víš, že princezna a pan Zdrnovic slavili zásnuby? Nevím. Že ti není hamba, Matěj. Nejdřív na mne vysypeš spoustu medových řečiček a pak jako by se po tobě zem slehla.
Od té doby, co máš pekařský krám, ses ani neukázal. Já vím, Mariánko, ale vstávám, jak kohouti zakokrhají. Zadělávám, peču, prodávám a než stačím vydechnout, vykoukne měsíc a dává mi dobrou noc. A to už si docela zapomněl, co nám říkal pan král? Nezapomněl. Nechal vzkázat, že mé preclíky ráčí chroupat hned po ránu, protože po nich dostane vždycky dobrou náladu. Chceš taky? Nechci. A co tohle? Perníkové srdce. Největší na světě, jaké ještě nikdy žádný pekař neupek. Pro koho je? Přece svatební dárek pro tebe. Máš, holka, nějak krátkou paměť. Docela si zapomněla, co říkal pan král. Matějíčku. Dostanu aspoň pusu? Dostaneš. Ale něco se ti tu pálí, Matěji. Pro pána. Vždyť to jsou naše svatební koláče. Mariánko. Koláče se připálili. Ale napekli se čerstvé a svatby se oslavily. V království se tančilo, výskalo, muzicírovalo, pentle vlály a růže v pugétech se rozvonily. Ale žádná z nich nedokázala vonět tak mámivě jako ta kouzelná, co nikdy neuvadne. Za to všechny zlotřilce, kteří k ní vztáhnou ruku, popálí jak rozžhavený uhlí. Tak ta čeká u čertovy babičky, až tam zase zabloudí nějaký smůlovatý poctivec. Najde se někdo? Těžko. Kdekdo ví, že s čerty je lepší se nic nezačínat a tak se lidé peklu vyhýbají oklikou. A to je dobře, ne?